Většinu záběrů, které v dnešním pořadu uvidíte, natočil kameraman Halloran. Jsou popsány jako loket, případně elbogen, což znamená totéž. Jak jste se už mohli v té zatím hodině odvysílaných filmů přesvědčit, váleční kameramani si z pochopitelných důvodů téměř vůbec nevšímali měst, hradů, kostelů a jiných památek. A tak se alespoň naším prostřednictvím rychle podívejte, jak dnes vypadá město, do kterého tehdy 7. května 1945 přijeli. Na příjezdové cestě od Karlových Varů zarachotily motory a pásy, do lokte se valila kolona tanků M4 Sherman z 9. americké pancéřové divize. Dva Shermany v dolní části náměstí. Ten vpravo je vybaven ženijní radlicí a odehrává se na něm scénka, jakou bychom spíše očekávali u jiných vojáků než amerických. Moc pěkné. Americká vojenská technika u staré kašny na náměstí. V popředí poštovní vůz s koňmi a další vojenská vozidla před rozlehlou budovou bývalé městské spořitelny. Někteří vojáci zůstanou ve městě, ostatní se chystají k odjezdu směr Krásno. V té chvíli ještě Schenfeld. Tank M5 Stuart. Hornické město Krásno. Na schodech tehdejší školy natočil kameraman Halloran amerického důstojníka v rozhovoru s právě zajatým německým generálporučíkem Fritzem Bennickem. Velitel spolu se svým štábem bude odvezen do lokte, kde v hotelu Bílý kůň bude vyslechnut a podepíše kapitulaci svých jednotek. Mezi zadrženými byly i dvě ženy. Další filmové snímky už z 8. května nás nejprve zavedou na jisté místo, patrně v okolí lokte, kde jiný německý generál, kterého americká patrola doprovázela do zajetí, uvízl v blátě. Nikoliv přímo on, ale jeho kabriolet Opel Kapitán.
americký džíp si s německým kapitánem hravě poradil. To už jsme opět na náměstí v Lokti. Generál je přivážen k hotelu Bílý kůň, kde bylo velitelství amerických jednotek. Jeho příjezd a následný výslech byl nafilmován 2 kamerami. O generála a hlavně o jeho informace byl veliký zájem. Fotografové z blesky byli ve výhodě. Filmaři bez světel pořizovali většinou jen takovéto tmavé záběry. Podle původních amerických záznamů se jedná o generálporučíka 12. německé armády Herberta Feckenstedta. Pan generál zřejmě ochotně spolupracoval. Na mapách ukazoval umístění svých jednotek. Výslech vedl brigádní generál George Taylor. Tak vypadá Bílý kůň dnes. A to je ještě jeden pohled na Loket.